Ahoj a vítejte u posledního halloweenského speciálu. Jak jsem slíbila u jednoduchého líčení bílého ze soo, dnes si dáme jeho složitější verzi. Tentokrát tedy budeme potřebovat několik vymodelovaných kousků z alobalu, které jsou pokryté vrstvou latexu. Jednotlivé kousky postupně začneme lepit za pomocí latexu na obličej. Je dobré všechny kousky zajistit kolem dokola opět papírovými ubrousky a latexem. Ono nejen, že to dobře udrží všechno na místě, ale i ty přechody jsou potom přirozenější. Pokračujeme s kouskem na bradu, stejný jako u těch tváří. Dáte trošku latexu ze spod, přitlačíte, dokud to nezačne lepit, a zase kolem dokola tekutý latex a papírové kapesy. Předtím, než si nalepíte v obočí, rozhodně nezapomeňte ochránit to svoje vlastní. Vrstva vazelíny nebo olivového oleje je ochrání před nechtěným vytrhnutím při sundávání latexu. Opravdu to nepodceňujte, já jsem měla o ty svoje hodně moc velký strach, protože jsem stejně nakonec ty uměle nalepila ještě nad ty přírodní a stejně jsem měla hrozný strach při tom sundávání, abych si nějaký nevytrhla, protože jak určitě víte, obočí jen tak nedorůstá jednoduše jako třeba vlasy. Při tom lepení obočí si dávejte hodně velký pozor, aby vám náhodou se nedostal latex do očí. Jakmile je všechno nalepené a latex je zaschnutý, přepudrujte celý obličej transparentním pudrem. Nyní můžeme začít malovat. Celý obličej pokryjte bílou krémovou barvou. Já jsem použila tu svou oblíbenou paletku iMagic, ale můžete použít jakoukoliv bílou barvu na obličej. Jedno, jestli použijete na nanášení barvy štětec, houbičku nebo i prsty klidně. Jde jen o to, aby ta barva byla stejnoměrná po celém obličeji a zakryly se přechody z toho papíru a z latexu na normální kůži. Oblast kolem očí vybarvíte za pomocí štětce a černé krémové barvy. Tu opět můžete zafixovat černým očním stínem. Teď přichází důležitá část stínování. Zde doporučuji kouknout na fotky bílého, abyste věděli, kde je jaký stín a podle toho začali nanášet štětcem černý stín na oči. Prakticky je to vlastně mezi obočím, nad obočím, podél nosu, podél brady a z vnitřní strany tváří. Hrty namalujte červenou rtěnkou nebo krémovou barvou a tenkým štětcem. Jako poslední přichází na řadu červené spirály na vrcholu každé tváře. Použijte tušku na rty nebo krémovou barvu a tenký štětec. Zase doporučuji kouknout na fotku bílého, abyste věděli, jak tam ty spirálky jsou tlusté, kolik je tam
záhybu a tak dále. Nyní si stačí obleknout bílou košili, černý oblek, červeného motýlka a jste připraveni na pořádnou halloweenskou party. No a jelikož máme ten Halloween, tak jsem pro vás připravila bonus v podobě odstraňování celé masky. Rozhodně upozorňuji, že to není ten správný způsob, jak ten latex odstranit z obličeje, proto se používá speciální kosmetika, ale přece jenom to by nebylo tak zajímavý na sledování. To se s vámi loučím a s tím pádem i s celým projektem halloweenských videonávodů. Nebojte, protože začnu další tematická videa a mezi tím si můžete těšit na různé další videa. Mějte se krásně a ahoj!